náma, před náma, všude vedle nás. No nevidíte, to není vidět. To budou krásný videa na konec školního roku. Selfie a tady náš kamarád Tomáš. Selfie bičku. Žádné selfie tyčka, ale bičku. Ano, teď budu tady s paní Myšičková Pavlína. No ahoj! Čau, pájo. Paní Pavlíno. Já ti jdu po králíci. A tady paní Dominika. Mám foťák, já mám foťák. Jak vám jdu po králíci, no tady pan Široká. Široký. Jdu po vám králíci. A paní, Rodo, paní, kam se nám Rodo, ten rod pod kličkou ještě není dodělen. VTF hrničku. VTF, no. Tady jsou naši kamarádi Vojta a Eda. Bože, ona z toho říká voda. Velice zajímavá kašna. Kdo má kříž? Hele, ona si A Monča dělá, že něco dělá. Ahoj všichni, já se tady takhle jako jsem krásná, a jsem dokonala. Tohle video bude mít 20 odběratelů, tak jsme praví youtubeři. Právě, tady jdeme na další den za naším zamilovaným párem. Pojď mu a nedělej. Pěkně na to, že chci držet za ruce. Tak pojď, pojď se mnou. Ale musíš se mnou, podělej. Já už letím. Ne, kameramaní Moni, tak musí být úplně všechny. Takže tady vám představujeme na zamilovaný pár. Dobrý den. Tady naše dvě kamarádky, Denisu a Dominiku. Denisu a Gábinu. Ano, tady Denisa. A jo, vážně. Z tohohle bude video na konci školního roku. Jsi to a tady nějaká Lenka. Tady Féťa, který je špatně. Není mi špatně. A Monča, která se zase očividně chová. Vyčkala si našla kamarádku ve své velikosti. Jeden. On přijde na věc. Dva věc. Pozor, běžíme. Tam přišlo udělat strašně důležitý, že chodíme do schodu. A Nikola... Jo, je to fakt super, jako. A Monča se zatáhne za mnou. Já bych to zatázal. Monča sedí na lodi a dělá, že něco dělá. Dominika dělá, že umí číst. Nedělá. Ty doma na číst ani neumí. Saldíky, deals paying a rasom. Ne, paying Erson. Richard. Respawn film. Respawn. Jedno slovo, který dává. Richard. Uhu, ty na ně se motá svět. Pajo. Tak, jsme to s Mončou dali. Já jsem tady byla dřív, než vás. A jsme na hodě. Právě jsme zdolili nejvyšší vrchol Rakouska. Skvělý zážitek. Vyčurala jsem se. Pozor, pozor, předpověď počasí. Začínáme. Začínáme. A dream of what we'd be, but I can feel you slip further from me. Oh, it makes it hard to be when you are all that I want, but don't ask, and I'll run into the sea, follow this heart that escapes me. It escapes from me, and I'm lost again.
searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah. Jsme jako jediný, který prostě tady jdou jako v bojzešti.
Takže super. Takže prej ne. Proč ne? Jasně, úplně, mám úžasný pocit botek, jak jako... Kdyby se mě tam nechcela matka. To vyjdeme tady, tudy. Tohle to není normální. Nechcela je mu ta máma. Protože pak to můžeme na sociálku, jak nás naučíte kapíra. A jak já jsem psychicky na dně, protože já už jim mluvím 100 sekce. Protože už to nevydržím. Kolik tomu jdem tady já mám to všechno to dělá. Pamatuješ na to? Na ty boty? Nebo jak jsme tomu říkali? Kam jdeš a dopadala, myslím? Ty boty toho psa, jak tam si dělá, nebo ty chudý boty. Hej, na samýho dělej. Tohle se podívej, tam stojí ty vole. Ale mohli byste si udělat nějakou tu někoho, tak uděláme už to jedno. Na toho bude čekat samozřejmě na mě, protože ta kurva díky nejsem mokrý. A moc se tu. Jste mě nejsi jediné. My nikdo tady neslapeme zelí v botách. Pojďte s náma, šlapa zelí. Ty, já potřebuji ventilaci, jinak se svoknu. Nemohu to šlapit. Já bych potřebovala suchý bot jako nožky. Mňam, mňam, mňam. Teď už vidíme, jak Filip spí na podivkách. Děkuju! Já Cože? Vy jste to natočili. Že ty jsi tam ještě dvě a ještě hnusnější. Já jsem myslel, že budeme někam nejít. Jestli oni mě napočili, Martin tam je bolaké, nebo těma ne, oni jenom malujou. Jen aby! Jestli uvidím nějaký posranej vace, tak jim to vyleju do k***. Ale do močiny ne, to je bolavá. A koukně, ona si to sere do p***a. Už tady nechce bejt. Je to elektrický? Jo, asi jo, ne. Děkuju. Protože se toho bojím do prdele. Vesmí. A koukně, ona si to sere do prdele. Thank you.
Vážení cestující, vítejte na palubě letadla Airbus 745 s číslem letu 8A 2016. Děkujeme vám, že jste si vybrali společnost Air ze Šesmetanova Chotěboř. Po bocích letadla můžete vidět uniklé východy, ale buďte v klidu, stejně nefungují. Přejeme vám příjemný let. Černíčka, jak se mi klání, pokud mám není moc, dobrý večer, dobrý večer.